podíváme se na ten nejvydatnější způsob získávání pitné vody, což je takzvaná přirozená, přesněji břehová infiltrace. Oblast v okolí Káraného nebyla pro vodárenské účely vybrána náhodou. Základním principem přirozené infiltrace, jednodušší zasakování, jejíž popsané vyčištění vody během průchodu štěrkovými a písčitými usazeninami, které tvoří zdejší podloží, takže samozřejmě i břehy a dno řeky Jizery. Tu vidíme tamhle na straně. A teď nás zajímá to, co je přímo pod námi. Říční voda sem přirozeně prosakuje do podzemí a my ji čerpáme systémem více než 650 studní. Ano, slyšíte dobře. 650. Ty jsou rozmístěny podél řeky Jizery ve vzdálenosti asi 200 metrů od jejího toku. Z nich je voda pod tlakem trvale odčerpávána do svodného řadu, který vodu odvádí do úpravny v Káraném.